Ahoj, vítejte na veletrhu IFA v Berlíně na stánku Aceru, který si den před zahájením veletrhu přichystal tiskovou konferenci a na ní představil několik hodně zajímavých novinek a tohle je jedna z nich. Jedná se o nejlehčí 15-palcový notebook na světě. Swift 5 má dokonce méně než 1 kg, konkrétně 0,99 kg a je toho docíleno pomocí slitiny hořčíku a lithia. Ten notebook jinak vypadá celkem klasicky, ale co hodně potěší, tak jsou extrémně tenké rámečky pod 6 mm. A podívejte se, jaký je rozdíl mezi loňským modelem Swift 5 se 14-palcovým displejem vlevo a s 15,6-palcovým displejem vpravo. Vidíte, že ty notebooky jsou úplně stejně vysoké a přitom tady máme o palec celá 6 větší displej, což je opravdu krásné a jsem rád, že výrobci v tomto roce přicházejí s takto tenkými rámečky a to je přesně to, co uživatelé chtějí. Velký displej v relativně kompaktním těle. Jinak je toto opravdu úžasné zařízení. Těch 990 gramů opravdu v ruce vypadá, jako kdyby Acer do toho notebooku zapomněl dát baterku. Tak ohromně ten notebook je lehký a v ruce to působí skutečně zajímavě. Přitom mu nevychybí výkon. 10 hodinová výdrž a uvnitř máme samozřejmě Intel Core procesory 8. generace a samozřejmě až i7. Uvnitř až 16 GB RAM a nebo terabyte paměti. Displej je samozřejmě dotykový, má Full HD rozlišení, tedy klasika, nečekejte tedy 4K. Potěší USB-Cčko, potěší slot na klasickou SD kartu a taky dvě USBčka a samozřejmě také HDMI na prezentování, takže veškerá konektorová výbava tady je. No a tady potom máme čtečku otisku prstů. No a pokud vás zajímalo, kdy si budete moci tento krásný nový notebook koupit, tak to bude v Česku v listopadu a cenovka bude činit zhruba 27 000 korun. Tolik Acer Swift 5 z veletrhu IFA v Berlíně. Sledujte mobilne.cz a rozhodně se nás přijdete do odběru, abyste o žádné zajímavé novinky z veletrhu IFA nepřišli.